Po začátek malá ukázka. Kamera. Jede. Klapka. Akce. Že? Člověk prostě není Bůh a hra na něj se mu krutě mstí. Svět je ztracen jen do té míry, do které je sám ztracen. Lhostejnost k druhým a lhostejnost k osudu celku je přesně tím, co otevírá dveře zlu. To je pochopitelně citát. Tak. Pravda a láska, jen když se chlastá, pravda a láska, jen když se chlastá kvalitní chlast. To je ten nejrychlejší biják, co jsem kdy viděl. Mohu k tomu taky něco říct? Ne.